Nazdar lidi, vítám vás u další epizody Salt and Sanctuary. Tohle je už pátá epizodka. A naposled jsme skončili tady ve vesničce, kde jsme se sem vrátili, kvůli tomu, že jsme si obhlídli všechny ty skákací věcičky. Tak a měli bychom teď momentálně se vydat vzhůru na další lokaci, kterou jsme si nastínili posledně. Rád bych se teďkon zvydal, tvořím si tady guide, ať si můžu přesunout. Rád bych se teďkon zvydal do toho hradu, do toho Doom of the Forgotten. Doufám, že tam, jo, mám tam i guide, tak tam jdeme. No a v dnešní epizodě mám naplánovaný velký plány. Embridle, super, no tak to je úplně peckovní teďkon, mám alchymistu. Jo, mám alchymistu, teď totiž by jsem si mohl moc změnit ten svůj meč na zbraň, ale nevím teď, na kterou to ještě chci. Black Widow nechci, Shrouded Bulwark taky asi nechci. Potřebuji na to sůl, ok. No, zatím já to serem, každopádně ten Embridle, co jsem sebral, tak díky tomu si můžete vylepšit tu svoji zbraň na boss zbraň. Tak a... Ale já ještě nemám zabitýho toho bose, respektive nemám tu věc z toho bose, který ho potřebuji ještě zabít, aby jsem si vykraftil tu zbraň, kterou budu chtít. Tak, teď skočíme sem dolů, sebereme si tohle, z toho Hornet Steel Ashes, OK, vyhýlujeme se radši, sakra, doufám, to stíhám, jo, stíhám to, dobrý, nice, OK, nice. Tak tenhle ten do prdele. OK, tak tohle bylo hodně. Sakra. Chtěl jsem říct, že to bylo hodně lucky, nakonec jsem spadl dolů, takže ten luck jako se mi docela vymstil, moc mi nevydržel dlouho ten luck. Tak teď bych sem rád vyskočil sem. Skočil bych sem na tuhle platformu, skočím na tuhle platformu, nice, a jdeme sem. Tady už jsou ty nevítelný stráčové, který nejsou vidět a musíte prostě takhle švihat, ale vlastně když si lokneme tenhle, počkej, what the fuck, my se nějak přesouve, asi jsem ho zabil, ale se byl ještě živej, veme si to místo tě pouštím s nejhýlou hovno, tak tohle to si sosneme, teď by se měl v pohodě vidět tyhle ty sráče, který normálně jsou neviditelné. Tady využijeme na Shadow Brand Flip. Kurva. Tak teď vyskočíme sem a bereme tenhle ten loot. Nice, flintlock pistol, OK. S pistolí hrát nebudu, na žádný průchod jsem s ní ne. Jsou takové lítající stráčové totiž. Normálně se hitou fakt blbě, když je nevidíte. Tady je další lítací stráč, tentokrát ale s lukem, který je ale naštěstí viditelný i normálně. OK, ale fakt blbě je zasažitelný, ale naštěstí je na 3 hity, takže docela v pohodě. 700 soli, no ty píčo, dej mi víc, ty vole. Pitchfire, super, to se bude hodit na bose. Tyhle ty věcičky na mazání mýho ostří se mi velice budou hodit na bose. Tak, doufám, že to není mimik, takže se to hezky vylutě. Scorpion a Discheck Cola Kirk, a už jsem to hezky přečíst. Tak si přečteme, co pak to dělá. Scorpion Mitford, Heavy Armor. Heavy Padded Plate, OK, takže těžce plátovaná helma z pouštních strážců, který chránili krále Kulkasu. OK, co tady máme od té zbroji? Ty vole, to je nějaká špekatá zbroj, ježiš, OK, tak to fakt nebudu nosit, se tam vůbec nesedí, jsem v tom moc tlustá. OK, to je to samý, a to je to samý. Co se nedozvěděl nic novýho z loru, sypneme si tady naš Red Flask a jdeme dál. Doufám, sem doskočím hezky, pěkně, doskočil jsem sem. Tady udělám flip jak Prince of Persia. Vyskočím sem, OK, tak tam jsem sem spadnout nechtěl, ale tak nevadí. Co je naštěstí zatím nevši... A kurva. OK, tak doufám, že má stejně hápek jako... OK, tak tenhle útok ještě neznám. Doufám, že má stejně hápek jako v tom hradě, protože to bylo docela příjemný je zabíjet, nebo to asi tak zlý. Teď se radši vyhýlu. Tyhle blesky si dát nebudu, to je zbytečný. Tak a pojď se švihám tě, ty peach, OK. Víte co, full on offensive. Teď konc, tak a máš to zmrde, 1300 soli, tyhle za takovou námahu, no tak to se moc nevyplatilo. Skočíme sem. Oh. Ne! OK, dobrý, už jsem se bál, že spadnu jak úplně do prdele. To já už mám jenom dvě léčící flašky. Počkej, aha, už to došlo. Jo, jich je tu víc těch stráčů.
Tyvej, jak dlouho to jenom vydrží? To vydrží chviličku, ne? Já jsem se zabil nebo tak něco? Tyvej, vy jste sračky. Ačkejte. OK, to bylo na hit, nice, a nedostal jsem ani fall damage, to je velice super, to je velice do prdele. To je velice skvělý, to se mi moc líbí, to se mi moc zamlouvá. Tak, vyskočíme se, tady uděláme skurvený parkour, vylutíme si tady Whisperman's Ashes. Tak, vyskočíme se zpátky, protože jsme se nebrali kapsy. No počkej, ale tady je zkratkový tak, který já nemůžu použít, o do prdele. Tak to musím vyřídit velice rychle a velice chytře. Embrail, oh shit, můžeme si vylepšit další zbraň na boss zbraň. Ještě si se to je stračit na hit, máme další Whisperman's Ashes, ani nevím, co z toho můžu craftnout. Tak, skočil jsem dolů, tady dolů, a tady je svatýnka, nice, Golden Stone Ring, ten ani nevím, na co je. Podíváme se, na co pak je, increase your defense to lightning damage, ok, takže vám zvýší obranu proti elektrickému poškození, Topaz Ring, ten co je Topaz, myslím, že nějaký křišťál. Jeho obroučka je zlatá, teda byla zlatá, ale změnila jsem něco mimozemského. Tak se skočíme sem, A tady je pan temný rytíř, teda Black Knight. Respektive ono se jim tady říká Sodden Knights. Ale já jsem zvyklý už z Dark Souls, víte co, síla zvyku, o kurva. Síla zvyku a taky 129 damage, no, měl by sem určitě teďko zainvestovat do nějaký tý light zbroje. Má u sebe ten sráč 13 000 mojí soli, to se mi moc nelíbí. Rád bych si to od tebe vzal zpátky, ty zmrde, tak jen počkej, ty vole. Já asi proto dojdu, kamarádičku. Tak. Oh, oh shit, tady jsou tyhle sráči. Radši se vyhýluju, ty vole. Tady to proroluju. Vím, jsou tady ještě ty stráči totiž u něj. To je velice nepříjemný, jeho damage je taky velice nepříjemný. Abych pravdu řekl. Víte co, já se obu takhle hezky držet od těla a 13 000 soli v prdeli, to jsou dejme tomu nějaký 3 levely. Feels bad, man. Já bych asi na tomhle místě možná neměl bejt, to si tak říká, oh, do prdele. Či nemá tady něco větší physical defense, strike. Tak co taky čekám, ty od lehký zbroje, do prdele. Tak jsem, víte co, já si tady aktivuju tohle, tady si lupnu tohle, abych to viděl, tak a pojďte vy si to má strašný dosah s touhle sekerou, kokot jeden jebnutej, vole. Ale co tady jumpuješ, ty stráči? Jen počkej, vole. Okej, říkáš, že dosekáš ty mě, tak to ani hovno, vole. Tak já tě tady... Já tě tady... Pích! Ježíš, vole! Vyhýluj se. A já tě tady napíchnu, ty sračko. Ježíši! Proč zabijím bose tak snadno, ale ten Bronze X fucking Knight už mě zabil do prdele po třetí, kurva. To se mi vůbec nelíbí. Víte vy co, já tady mám tenhle štít, takže já si tady vám hezky blesky. Tady si vám tohle, tak a pojď ty píčo. Když už smešnu tyhle ty kretény, tak kreténi smešnu ti a pojď. Tak a dost, vole, a dost ty sračko. Já na té půjdu hezky starou školou, vole. No tak pojď, dostaneš další pery. No to jsi nečekal, co ty zbrdy, ještě jsem si u toho vytáhl Fial of Underside, vole, s tím jsem tě probonul, ty píčo. No a pojď, vole, pojď si pravší, no jen si pojď, vole. Okej, no tak to mi úplně nevyšlo. No to mi úplně nevyšlo. To se mi nelíbí. Tak, ještě jsem se zase stihl vylútit a pojď ty píčo, vole, doufám, že už konečně zdechneš. No dám jenom 60, to není zase takový ohromný damage, jako na taký jsem dal bomby, tak teď dám docela hovno. Měl bych se začít cvičovat během těch útoků, ty vole. Tak pojď, teď mám pery a svičnu si na druhou zbraň, vole, respektive na ten... Znáte takovej ten krásný pocit toho, když fakt jako kurevsky trpíte, ale nemůžete řvát, protože je po desátý a zároveň nahráváte, takže nechcete svým posluchačům urvat uši? Jo, tak přesně, tak se teď cítím. KURVA! Tak, pokus číslo 59, dejme tomu. No. Ty vole, a teď už by to kurva mohlo padnout. Já nechápu, proč je ten kretén tak silnej. Vole, přestaň tak jumpovat, vole, uklidni se. Tak. A pojď. Ježiši Kriste! Šjebnutej píčus. Ty vole! A dost!
Přestaň jumpovat, ty čuráku! Co seru na tebe, vole? Já si tady zapnu ten oheň tady. Ještě smešnu tyhle kretény. Říkám! Ne, že by jsem někdy měl skony k sebevraždě, ale momentálně by jsem si nejradši přetl žíly. Teda samozřejmě YouTube, nebo jo, to je jenom čistá metafora, jo, nemyslím to samozřejmě vážně, takže just kidding, don't worry. Je, aspoň můj sůl už nemá von, to je super, ty vole. A na to debila očividně mnohem líp působí ty vole oheň, protože ten oheň spaluje jak čurák, jo. Já mám 70. Tak pojď, vole, tak pojď, jsem ready. Nejsem ready. Kam, proč je tak silnej, kurva? A pojď, skončil jsi, zmrde. 800 soli! On mi ukradl 13 000, kurva! Tady je boss fight a není zas tak těžký, takže doufám, že ho dám na první pokus, ale je docela otravnej. Nedotknutý inkvizitor, no tak to chápu, když utočí na malý chlapečky, jak jasně, že oni se nedotknou, oni se docela bojej. A on spíš se dotýká jich. Ty vole, ten... Okay, tak tenhle útok mě zatím ještě ani jednou netrefil, jsem velice rád. Co, máš ještě něco jiného? OK, fajn, uznávám, tohle z toho bylo docela efektivní. Máš ještě něco jiného v rukávu, ty sráči, vole? No, fajn, tohle spoužil znova, je to úplně ten stejný trik a já jsem stejně naletěl, protože nevím, jak se to dožije. Ale teď jsi mrtvej, ty píčo! Ani nevíte, jak moc jsem uspokojený smrtí skurvenýho bose, který mi dal do píči 14 000 soli, už jsem zase mám řekl soulů. Abych si kurva vylepšil svoje levely, protože do píči to, co se stalo tam s tím rytířem, tak to kurva nehodilo, aby se opakovalo. Tak otevřeme si zkratku, teď se tady vrátíme do píči zpátky k naší svatyňce, vole. Hodíme si tu level a budeme do píči dobrý a doufám, že sejmu ještě jednoho skurveného bose, abych si na tom sklidnil nervy. I když ten další boss teda jako není úplně jednoduchý, trošku prozradím. Tak, máme blacksmitha, nemáme, do píče, no tak. Tak, jo, počkej, já blacksmitha stejně nepotřebuji, protože si stejně tu zbraně chci ovšat. Tak, hodíme si tady 4 úrovně. To se bude hodit. Tak, 3 of skill. A půjdeme tady do těch zbrojí, kde jsme to skončili. Jo, wear class 2 light armor. Takže budeme moct nosit class 2 light armory a tady... Co bude rychlejší? 1, 1, 1, to jsou 3 skill pointy. A tady je taky, ne, tady je 3 dokonce, OK, takže se vydáme tudy. Vydáme se touhle s tou cestou, boostem si trochu dexteritu, tak. Tak, ty vole, pokolik mi to zvýšilo damage každopádně vůbec? Měl bych 108 a teďkonc mám jaký damage? 88, no, jako... On ten meč je lepší, dokud nemáte dobrý strength, jo, ale jakmile máte vysoký strength, tak ta Kureimoa dává víc než tam ten meč. Než kdybyste si to právě takhle upgradeli. Tak ty sráči, ty chcípni. Tak já si sem zase vyskáču zpátky. OK, to mi dobře vyšlo, už jsem se bál, že spadnu někam do píči a ztroskotám. Třeba ty sračky, fakt. Já nesnáším ty kretény, i když mám tohle, jak já prostě něco tam nechce používat, vole. A potom kolikrát umřu na tyhle retardy, protože je prostě nevidím. Myslím si, že jsem v chillu, ale oni se tam mezi tím vznášejí, jak ty píče, jaký jsou. Prostě si mě jenom dojebou, když to nejmí čekám. A další Fial of Underside, ty dostaneš, vole, zase klasickou trojitou dávku, tak. OK, to mi úplně nevyšlo, ale tak počkáme se, až se to obnoví, dostáváme jsme Richardu, která mi úplně k hovnu. A jiném, co tu bylo, já tady myslím byl loot. Tak, doufám, že se to obnoví, no, hezky. Tak tu doleva, myslím, že vlevo jsem ještě nebyl. Jestli si to pamatuju, ne, byl jsem tady, aha. Tak kecám, doufám, že se to obnoví. No tak, potřebuji progres. Aha. Tak to jsem vybal. Tak si tady počkáme, zatím se zašermujeme, procvičíme si ruce trošičku. Já, ona jedna ta plošinka zůstala, zajímavé. Tak skočíme tady doprava. A jestli se odrazíme, skočíme sem doprava.
Tady nespadneme, nice, můžeme se dostat konečně k té truhle, tady mu dáme klasický trojitej úder. Trojitej úder zkázy, tohle neštěstný mimik, i když jsem to neček. Merchant, je to nějaká lepší zbroj, je to class 0 light armor, už zase. Já si musím fakt něco pořídit. Teďko můžu nosit rank 2 light armory, že, ale já mám samý heavy armor, to je fakt. Jako upřímně hrát s heavy armorama, hodně si tu hru osadníte. Tak vemu si tady oheň, sice z něj padá jenom 1300, ale tak lepší zabít jeho já, než on mě. Ty vole, ty jsi naučil nějaký nový tričky, víš, kamarádičku. Ale ty nový tričky nejsou dost dobrý na mě, píčo. Tak, teď si se skočíme sem dolů. A do prdele, a do... Ještě, že ten fold damage není tak zlej. Tak, ty se umří na dva hity, protože schoříš, nice. Teď se tady odrazíme sem, a je, tady se... To jsou ty kreténi. No, co říkám, vidíte? Se ty píčusové, jak se tady vznáší, kurva, nějak tak etericky, vole. Tak se k vám dostanu strašně rychle, strašně snadno, vole, a mohli vám posrat prdel. Což se mi vůbec nezamlouvá. Tak, tady se odrazíme. Dáme nejlépe triple kill, ok, triple kill jsme nedali. Teď dáme kill toho nezbedníka, který to přežil. A já se teď dostanu tímhle s tím sem, což mi je úplně k hovnu, ale... Kurva, no tak si počkám, že se to obnoví. Ještě potřebuji zapnout ten výtah, ale už nevím, jak se to dělalo. Tak, teď by se měl skočit na tohle, až se to respawné, no tak, šup. Nice, vyskočím na to a spadnu dolů. Bohužel, matematika nikdy nebyl můj silný obor, jo, to, ale sice chodí na to ITčko, ale víte co, jo, matematika, no tyve, kdo má čas učit se ty všechny vzorečky, znáte to, jo. Tak radši si lupneme znova tohle, no, i když nelupneme. Tak skočíme sem, tady se sedneme, vyhýlujeme se, tak odejdeme, skočíme, aha, sem nemůžeme skočit, do prdela. Čau kámo, dlouho jsme se neviděli, viď? Ježiši Kriste, my jsou tady ty kretány. Bože! Jednou jsem to prošel a už mám kurva zase 15 000 soli. A už zase musím zabít toho rytíře. Mimochodem, pokud jsem to nezmiňoval, tak pokud se berou vaši sůl, tak jsou silnější. Kdyby náhodou jako se ptali. Takže je to hrozná prdel. Tak radši si tady vemu svatý svitek, tady si lupnu tohle, abych na to nezapomněl. Tak připravím si tady lahve a jdeme na to. Tak, tohle jsme rolli jak bůh. Teď budeme potřebovat ještě perírovat jako bůh do piče. Tak pojď vole. Tak pojď ty sráči. Tak, dostaneš vole, dostaneš další hit. A nejlépe, kdybych ho schodil, tyhle, to by bylo fakt luxusní. Tak pojď. No tak pojď, vole, a teď spadneš. Aspoň doufám, že spadne, no tak schodíš ho, že jo? Ty vole, kam nebyj ho v tom rohu, kurva. Tak, hezký pery, tyhle, už začal mi docela nervózní. Kam, kolik ještě hápek máš do píče? Já to fakt jako nepočítám a nevím, kolik těch hápek má. Tak, další pery, pojď. No tak kurva, můžeš už umřít a já začínám být nervózní, já potřebuji těch 15 000 soli kurva. Já to potřebuji na své levely, tobě je to k hovnu, ty zmrde. Prostě jsi tady, jenom mě sereš, vole, to je jediná tvoje náplň života do píči. Vole, proč mi to prostě nemůžeš vy... Oh, kurva. Proč to prostě nemůžeš vydat, no tak prosím, dej mi tu sůl, kurva. Ježina, vyhýluj se. Ježina! Oh! Kurva. Tak a teď. Tak a pojď vole, teď už umřeš! Hej, ty seš takovej kokot vylízaný, no dobře. Konečně do prdele, 16 000 soli, ježiši. Měl jsem nervy. Měl jsem kurva velký nervy. Či tady jsme nebyli? Tady jsme nebyli. Že tady byla ta zkratka nějaká. Au. Moje nohy, au. Při co? Co je tady? Že tady jsou ty kreténi, vole. Už nám moc životů. Jo, tady jsou ty čaro... Ježiši Kriste. Ty čaroděje tak moc nemám rád. Dobrý. Jsou prostě takovýhle skurvený čarodějnice, vole, tady. A nejsou to jenom taky leda, jaký čarodějnice. Jsou to lítající čarodějnice, který kurva vám zbleskujou prdel, když to nejméně čekáte. Kamo, já tak nesnáším platformy. Víte, co je nejhorší? Že tyhle ty platformy, to je ještě v pohodě, ale... Ty vole, v jedné lokaci, no tak to si vytrhám vlasy z hlavy a chlupy z prdele, protože, Ježíš Maria, no tak to mi potěš prdele.
Tak smash! Nice. On skočil dolů. Tak tady si úplně tohle, no a vůbec netuším, jak ho dám. Kámo. Já na to seru, co mám dělat, kurva. OK. Mohl bych se mu přemoct takhle. Techniku, můžu ho přemoct mojí inteligenci, je to jenom počítač, je to jenom naprogramovaný sráč. Já jsem člověk, který má mozek a mohl bych se ho překonat mojí inteligencí. Oh shit, kámo, proč to s tou nespadne, vole? Nice! Fucking big brain! Nemůžete říct vůbec, o do prdele. Čau. O kurva. Ne! Ježiši! 21 000! Zrovna když chci zamachrovat, že jsem kurva chytrej, tak co se nestane, dostanu přes prdel. Protože karma je co? Správně, zdarma. Víte co, ale já na tohle kreté naseru. A tady prostě smešnu ty duchy, vole. A tebe proroluju, ty píčo. Jebutě, vole, vyliš mi prdel, vole. Seru na tebe, úplně na tebe píchám, kámo. Nazdar, čus, fakáč, polip mi prdel. Jebat tě, kamaráde. Tak. Ne! Dobrý. A tak mám ještě 6 flašek. Hele, měl by to i v klidu. Zabil jsem ho jednou a to jsem neměl ani flašky, i když to bylo teda kinda lucky. Protože... Či která je ta co? Jo, ta je tam vpravo. Když to bylo teda kinda lucky, třeba se nabejt tyhle kretény. Ježíš Maria, vole, ty zase smashuješ za milion damage. Tak. Já se vyhýluju, vole. Tak a pojď. Když kam, jako do čeho tam šviháš do vzduchu. Ne, on se na to vystaral, super. A teďko bychom ho měli v pohodě zvládnout, protože je tady hezky na kraji. Tak pojď, jsem ready, dělej. No tak pojď. Zautoč, ty stráči. Zautoč. Jo ty takhle, ty budeš přestírat, že já mě vůbec nejdeš, ale ve skutečnosti mě jdeš jak sviň, jak slepice po flusu. Tak to jo, vole, ty píčo. Jak jsem se otočil a hned do mě šel, co? Zmrt jeden posranej. 64 nemiš, ty vole. Mimo podle nějakých 250 životů bych řekl do prdele. Ale já jenom doufám, že já mě kurva nepoje ta Whisper Lady tady ze spoda, vole, ta skurvená čarodějka. OK, tak to ne, jak jsem to pery dal, jsem se za poslední chvíli otočil doprava, ale jak jsem na ní to pery jako zafungovalo, ty vole. Oh, yes. Kraken Helm, nice. Teda, ne Kraken Helm, jako asi to ještě jinak než Crack Helm, ale má to dobrý obrany. Hodně dobrý obrany. Vypadá to kurva dobře, to vypadá jak zubatá vagina, ale je to docela badass. Každopádně nosit to nemůžu, protože... Je to Clastriev armor. Skoč. Dobrý. Tak, zprozněl jsem si výtah, to je velice úžasný. Tak, teď si lupneme tohle. A i kdybychom náhodou chcípli, tak aspoň máme zprozněl ten výtah. A teď on by sem rád spadl sem. A zabil jí, vidíte? Normálně by byla na 2 hity, ale takhle je na 3. Teda na 4. Au. To jsem nechtěl úplně. Když ne, tam je ten rytíř, vole, seru na to, kámo, seru na to, vole, já si tady kurva jdu lupnout svoji sůl do svých ran, ty vole, abych byl dobrej, vyhážu to tady do úrovní, aby jsem trošku byl silnější, protože jako ta hra mi ukázala, že jsem docela ještě velký hovno, protože jak jsem si myslel, že jsem hrozně nalevlený a všechno, tak ani píču, kamaráde, ani píču, vole, tady si lupnu další 4 levely, teda 5, co to plácám, kurva, ty počty, ty vole, tak. Light armor tady. Tak, lupneme si tady light armor 3, tady je light armor 4. Zde se k němu vydáme tou nejjednodušší cestou. Tak, už můžeme mít light armor 3, což znamená, že já se přesunu sem do hradu. Čekej, proč to nejde, jo, jde v tom. Castle of Storms. Je to v Castle of Storms, ne ty vole? Tady by totiž měl být ten týpek, který... Tady by měl být ten frajer, který prodává ty věci, jak byl tam na začátku. Jo počkej, on je vlastně tam vpravo. Já zdrhám, vole, já na tebe sednu, já kámo na tebe fakt nám náladu, vole, polik mi prdel. Tak, zlodějka tu už není. No a tady vpravo by měl být ten frajer přece, Raid, pokud se má tu dobře.
Tady je svatyně, a nevím, jestli jdu úplně správně, ale bych si chtěl nakoupit totiž od ní. On vlastně je opatro, jo, on je opatroníšky. Tady se přece stala ta vtipná věc s tou vybernou, která se kurva zajebala tím, že spadla. Lomao, když drak, teda vyberna, no každopádně prostě cokoliv, co lítá normálně, umře na fall damage, to je docela trapný, to jako... Bejt ta vyverna, umřel bych studem. Jako ona je docela možný, že prostě v ten moment, co jako spadla, tak si řekla, hej, seru na to, kámo, jako to fakt jako radši umřu hambou, prostě žít dál prostě s takovouhle potupou. Tak, tady bych se měl odrazit, odflipovat se sem. Right, tady si otočím gravitaci. Šupit to presto. Hej, jsem smyšlený zpátky a tady by měl být on. Jo. Tak a já si od něj pořídím. Tady hezky, no, pages, pořídím třeba dvě, i když teda nepřidám mi moc velký damage. A pořídím si Tarnished Coronet, ptáte se proč, pořizuju si ho právě, to má větší light, větší strike defense, když si to mám. No taky větší strike defense, to jsou rukavice, ale rukavice já nechci, protože mám ty kovářský. No, budu teď možná nějak buzna, ale budu mít větší defky, když jsem se pořídil. Čekej. Či co? No, Tarnished Coronet. Měl 9 polvanajs. Počkej, ale tu zbroj bych si měl pořídit, right? Jo, aha, ta nemá lepší strike defense. Já tak na to seru v tom případě. No tak, ale tohle stejně zvyšuje damage, jak si můžete tady všimnout. Tak má... No, tady jasně vidět, co? Jo, atak 98. Až bych se ho sundal, tak mám o 12 míň. Takže mi to docela dost zvyšuje atak. Sice mám sukínku, ale mám větší devky, takže o to jde. No. Můžeme to konec konců testnout, ten náš zvýšený damage. Takhle se úplně netestuje zvýšený damage, tak bych testoval spíš zvýšený než to enemáka, který jsem otestoval a zatím dává mnohem menší díky těm mým zvýšeným devkám, takže to je super. To je velice úžasné. Zajebali jsme docela snadno, ale furt mu dává jenom 34, to je docela shit. To je docela shit. Tak. Já vůbec nevím, jak se má v tamtý lokaci pokračovat dál, takže se rovnou vydám sem, když už tady jsem. A půjdeme do Red Hall of Cages, kde jsme byli jenom na začátku. Vzali jsme Beamfire a šli jsme do prdele, protože to tady strašně nemám rád. Dostanete přes píču, zmrdí, dejte mi Richardu. Myslím, že tu popíči, ty taky dostaneš popíči, říkám, Wildguard's Ear, OK, takže kdybychom si něco chtěli vycraftit, máme další pochutinu, díky který to craftnem. Oh shit, vole, jak jsem kurva trefil, když smířil jako úplně do prdele. Tak. Ještě ne, vole, tebe seru, zdechni. Vedáme už docela pořádný damage. Tak. Tady je Tlusťo, který má oblíbený grapple poky, než si ho dám na dva hity, což je velice úžasný. Dostaneš přes píču, na to jsem zapomněl přece, já jsem potom chcípl, že? Nebo něco takového. Tak tady si vám tohle, light vessel, ok, tohle si lupem. A víc soli o 500, tyhle už možná zase mám na level. Tak tady půjdeme dál, tyhle si sejmeme do stropu, hezky klasicky jako minule. Dostaneme free salt, jak nic. Tak, tady skočíme dolů, máme už otočenou gravitaci zpátky, vybereme si tohleto, sebereme tohleto, Birian Firepod, to je myslím, na zbraň, nebo granát, já nevím, zkusím to, doufám, že nechcípnu, jo, je to hořlavý granát, nice, tak jo, seberu to, Lightning Storm, ok, tak to mi je k hovnu, protože nejsem magič. Tak, kecneme si sem. Dáme si trio, očkej, dáme si level. Máme jenom na jeden. Ale už jsme 42, ty vole, to je super, to je velice skvostné. Tak, tady si zvýšíme willpower, ať má víc staminy. A u kováře si můžeme vylepšit zbraň, nebo ne? Ne, mluvit s ním nechci, mluvit, vole, jsem dal buy, řekl jsem mluvit. Chci říct, že si tady něco chci lepšit. Lords Orders, jo, jasně, já ty nemám. OK, a koupit si u něj můžu něco cool. To má Ečko, to má Ačko, to má Ečko, to má Sko a ten už. Tvoje, možná by si to něco šlo vycraftit, tyve. Co by šlo vycraftit z toho meče? Či a. Z toho meče by možná šlo něco vycraftit, right?
Tady se podíváme, tyhle. Já myslím si, že těch upgrade materiálů mám fakt hodně. Aha, nemám lock of hair, takže jsme pohledali na začátku. No, do příští epizody si sežím nějaký upgrade materiál a zjistím, jestli možná by nebyla prdel používat nějaký malej mečík, protože to mohlo je docela švanda. On přece jen ten malý meč nemá úplně špatný můsek, každopádně stejně se mu ten můsek změní, ale je takový svižnej a mohlo by se to někdy hodit na některý bossy a byla by nějaká variabilita zbraní. Takže bych to rád udělal. Tak tebe smršneme, vole, protože mi grade smrt větší než ty, ty píčo. Teda respektuješ ten zvuk, když ti ukážu svoji dominanci tím, že svůj obříkovej penis narvu do tvojí řitě. Tak, teď se jim vás dva vyzmrdí, seberu si další loot. Type 46 Tower Shield, no tak ale u toho musí nějaký zajímavý lore, to mě říkají, když se jmenuje jenom takhle divně. Velký a těžký štít ze hodně sprcené oceli. Masově produkovaný ve federaci Coast Rocku před industriálním rozvojem pouštního vyvolávání. Tenhle model byl designován pro jeho využití pro těžkou pěchotu. Ve velkých válkách jeho celková kompozice odráží koustrocké minerální bohatství a jejich nedostatek dřeva. Aha. Oh shit. I don't like these guys. Aha, oni jsou na hit. Ne, na dva hity dokonce, ale no do prdele, no do prdele. Já doufám, že neschořím. Teď se tady rychle vyhýlu, tohle jste si buffnu, protože tenhle týpek byl muset chcípnout kurva rychle. Dal jsem mu 117, no dal jsem mu 117, vol. Já ho dám na dva hity, no tak to je super. To je hodně super. Tak, tady jsou tyhle ohní stračky, vole. Tady se tohle z toho vyhýlutíme. Lock of hair, no super, ten jsem zrovna potřeba. Teď počkáme, až to přestane fombovat, vyskočíme se nahoru, tady se to rozpadne, ale naši si ho rozpadne po tom, co jsme byli z nahoru. A to je všechno, co jsme tu chtěli. A zase skáčeme dolů, no a čekali jsme to. Tak, když se vyhýluju, tady je nějaká past a nerad bych ji triggernul. A tady je zkratka, počkej, kam vede tahle zkratka? Když já si vím, kam vede tahle, počkat. Vím, kam vede ta zkratka, nebo nevím, kam vede ta zkratka. No jasně, Bandit's Pass. No jasně, však to je tady dole. Ne, ale zvyšuje tady mi dost, protože já jsem mu dával, jmenuji 87, protože jsem mu dával 117 s tím, tak a není to zase tak špatný. OK, tak tam. Jasně, tady je žebřík. Já vím, kde jsme. Já jsem říkal, že já to seru totiž, když jsem tady byl. Zatím se asi healat nebudu, no i když možná by bylo moudřejší se healat. Víte co, já si tady vezmu ty vlastně mini healy, které jsou normálně úplně k hovnu. A tak to jsem nechtěl úplně. Jo, já jsem to tušil, ještě že mám rychlý reflexy, vyskočil jsem tady na stěnu. No, tady jsou dveře. Tady nevím, kam vedou. Vedou, to se líbí. Tak, jsme na poison, co ty stračky. Počkej, ty žiješ? Tebe opáš se vystřelit, dobrý. Tak, ty jsi sebe, on přežil? Či co? Kde je? What the fuck, on žije? To je nějaký další, oni si to nějak spawnujou? Jako je za nich 2000 soli, farma? Řekl někdo farma? Tak, step. Ty, ježíš, no tebe seru na to. Seru na to určitě to úplný, když je to něco vzásný, no jako, ne, vzásný to asi není, ale jako by podle to nějaký crafting materiál, ale, tak lock, lockover, no super, no tak to si budeme moc vylepšit, a už potřebujeme jenom jeden, a budeme si to moc vylepšit, tak tady jsou tyhle lítející kokoti, který na vás uvazují tuhle tu smyčku, která vás oběsí, a nemůžete si tomu nějak vyhnout, udělá to tohle, tak vás to vyhodí do vzduchu a dávám to damage. Jediná obrana před tím je útok a musíte ho prostě smešnout. Protože pokud ho nesmešnete, tak vás takhle vyhodí do vzduchu a dokončí to zaklínadlo a posere vás. Naštěstí jsou jenom asi na dva hity, což je super. Ne na hit, dokonce na hit, ty vole, okej. Okay. Jasně, oni tady nějak vylejzají asi, co, jak jsou tady připoutaný. Je to možný, ty vole. Tak se budeme se tady Stone Leadera, ona se někam odletěl do prdele. Ještě bych to tady pročekoval, co je tady úplně a do prdele. Jo, tady je výtah. Tahle lokace je docela velká, nebudu vám lhát. Ale tím pádem, že jsem zažil tenhle ten pád, tak s tímhle pádem, že jsem ukončil tuhle epizodu, protože už jsem
docela salty, haha, get it. Ne, dobře, tohle byl kinda cringy. Každopádně, tohle by bylo všechno pro tuhle epizodu. Doufám, že jste se bavili nad mým vztekáním. Doufám, že jste si užili podívanou. A budu rád, když vás uvidím u další epizody, kterou vydám už zítra. A do té doby, nazdar.